Povolební jednání o novém složení pražského magistrátu pravděpodobně uvízlo na mrtvém bodě. Zastavilo se na otázce, zda v koalici má být kromě vládních stran i hnutí Praha sobě. Zatímco v ostatních velkých městech už vědí, kdo bude sedět na radnici, pražské strany mají k dohodě velmi daleko. Spolu ANO, Piráti, Praha sobě a STAN, pětice pražských stran s největším počtem hlasů z komunálních voleb, se spolu už 2 týdny dohaduje, kdo ovládne pražský magistrát. Zatím to vypadá, že nejbliž dohodě je Spolu, STAN a Piráti, jenže jednání teď blokují Piráti, kteří trvají na tom, že ve vedení města má být i hnutí Praha sobě. To ale Spolu, vedené v Praze Bohuslavem Svobodou, odmítá. My jsme tuto podmínku od koalice Spolu slyšeli včera poprvé, takhle natvrdo definitivně řečenou. Ještě vyjednávací tým k tomu nezaujal stanovisko. Nevidíme důvod, proč bychom o tom měli jednat. Praha sobě, Piráti a STAN měli celou dobu 4 roky možnost, aby jsme my, kteří byli v opozici, například ODS, byli do takové vlády přizváni. Teď v okamžiku, kdy prohráli volby, tak tuhle tu chvíli, proč my bychom měli za každou cenu dělat nějaký takový krok? Jde o to, že jim v tuhle chvíli oplácíte jejich předchozí jednání. Ne, já to jenom připomínám, my nikomu nic neoplácíme. Od široké koalice, ve které by figurovalo i hnutí Praha sobě, se už ale odvrací i hnutí STAN. Se kolegové z Prahy sobě přes veškerou snahu dostali do situace, že v těch jednáních se nedá pokračovat. Hnutí Praha sobě ale snahu o účast v koalici nevzdává. My jsme skutečně připraveni jít do té širší koalice, do toho širokého formátu, protože to má prostě řadu výhod. My jsme Prahu postavili na cestu do budoucnosti. Nerozumím tomu, proč někdo tuhletu práci a tuhletu odbornost na straně Praha sobě nevidí. Optimismu zatím nechybí ani hnutí ANO. Vyzveme všechny kluby k tomu, aby jsme se s nimi setkali a bavili se o programových shodách. Se Spolu už dokonce ANO jednalo. My jsme se sešli i ze zástupci hnutí ANO, ale není to naše preferovaná varianta. Jasno, v tom, jak budou v povolebních vyjednáváních pokračovat, by měli Spolu, STAN a Piráti mít na začátku příštího týdne. Lucie Hlubučková, Televize Nova.